země, co pro sebe lidi hledají. A já ho sem napíšu, já jsem si říká, že nějaký záchytný body budu psát, abych se nestratila i já. Vlastně přivedly tři jakoby různý pole, tři různý pozorování nebo skupiny lidí, se kterými se setkávám. Ta první jednoznačně je samozřejmě to, co po nás naši klienti poptávají a co realizujeme. A zjistili jsme, že ty nejzajímavější jakoby realizace, které i někam vedou a jsou dlouhodobí, tak mají takové společné zadání a většinou zaznívá od těch zadavatelů. Potřebujeme, aby ty lidi pochopili, a zatím pochopili je, aby pochopili, že je potřeba začít pracovat jinak. Že to, co doteď fungovalo, už jako nefunguje. Že by se měli naučit něco nového, že prostě změna je tady sama pořád, a když to začneme dělat jinak, tak teď už jsme jako v háji. A pak je tam ještě jedna zajímavá, jakoby jedno zajímavý téma. A plynule se k tady těm požadavkům navazuje, a ještě se potřebovali, aby ty lidi spolupracovali. Ale opravdu ve smyslu, aby pracovali spolu. Aby byli schopni najít jako jiný řešení, než najde jenom ten jeden. To není taková ta standardní zprofanovaná spolupráce. Takže tady z tohoto toho balíku klienti po nás něco chtějí, my pro ně něco děláme. Mně tam přijde, že jsou tam takový klíčový slova, pro jedno, aby pochopili, takže za to pochopení. Je tam nějaký vývoj, aby to někam dopředu šlo. A je tam to pracovat spolu. No a pak je další část lidí, který nějak potkávám, jsou to většinou moji koučovací klienti. A tam je to vůbec zajímavé. Se zvědala se k tomu pak řekne Honza, protože dneska ráno mi říkal, co se tak děje mezi lidma, když s nima chodí po lese, že ty témata se tak někam přesouvají. A u toho koučování se najednou děje to, že vlastně lidi vůbec nechtějí koučovat směrem někam k nějakým jasným cílům. A tam přijdu a mi říkají, no, já bych se dneska potřeba popovídat. Já bych potřeba něco sdílet. A já jsem hrozně rád, že jsi přišla. A já bych prostě potřeba o tom jenom mluvit. To je jeden kousek. Posaďte se, dobrý den. A ten druhý kousek je, já bych chtěl rozvíjet svoji osobnost, chtěl bych ji nějak budovat, ale jako nevím. A to je zajímavé, protože jsou to lidi, kteří mají normálně všechno srovnané, všem rozumí a na každou otázku mají odpověď. Ale něco chtějí. Když se podíváte na ty klíčové slova, tak je tam znovu si nějaký vývoj, nějak sebe a něco s někým ještě víc. Jako já si chtěl bych s někým mluvit, no, hezky mluvit vlastně. Jo. Dobrý den, pojďte dál. A třetí místo, které mi přináší tohle, co to vlastně ty lidi hledají, tak je, že i já pro sebe jako chci, mám nějaký záměr, někam se dojít, takže jsem se podívala i na nějaký takový kurzy, jako je šamanismus nebo tantra. A tam potkáváte úplně různý zajímavý lidi. A tam, já jsem si říkala, co tyhle ty lidi chtějí, co ty tam přitáhne. A včera jsem jim tak projela všechny možný jakoby nabídky alternativní, co je tak obvykle v tom popisu, co ty lidi získají. Jo. A bylo to práce s tělem, práce s hlasem, jasně, že tantra, šamanismus, kreslení, co vás napadne. Ale všechny vlastně měli, když k nám přijdete, když podstoupíte ten kurz nebo budete ho s náma dělat, tak se naučíte, jak být sám sebou, tak najdete cestu k sobě, tak uvolníte svoje mysl a tělo, a na konci vždycky bylo, a budete schopni využít svůj potenciál naplno, někam k něčemu. Zajímavý na tom je, na této tý třetí skupině, že tak, jak jsem měla možnost některý ty lidi potkat, tak už jsem viděla lidi, kteří byli na 100+1 kurzu, minimálně. A jdu jako, každý týden v zásadě mají obsazený nějakým kurzem.
to nějak nepodejuje, ale v tom životě, to mě ještě přijde jako zajímavý kousek. Ale zásady tam znovu máme, chci něco pochopit, chci to někam posunout a potřebuji k tomu nějaký druhý lidi, takže vlastně chodím, protože nedokážu to sám. Nedokážu si doma sám sednout a jako nějak na to přijít, nějak to do sebe zahrnout. Takže tohle jsou takové moje tři východiska. Jo. A když jsem si říkala, co to teda vlastně mají společného všichni ty lidi, co tam něco hledají někde. A já tam vidím tohle. Něco schází, nevím co. No. Druhá věc, která mi toho napadá, něco schází a standardníma cestama, nebo tak, jak žiju, jako v tom, co dělám, to úplně nejde k tomu naplnění. No. Tak, jak jsem to vždycky dělal, tak tudy to nejde naplnit. Takže cestami, které šlapu, mi napadlo, nepřichází naplnění. No a potom jsem se bývala ještě jednou, říkala jsem si, ale pořád je tam někde zatím, latentně. Mám něco s druhýma lidma. Pracujeme spolu, nebo to spolu sdílíme, nebo to spolu hledáme. Takže pořád tam ještě nějak mám to víc lidmi. Takže tohle mám pocit, že takovýto postup mají ještě jakoby ty potřeby někde společného. A jsem si říkala, no tak co z toho vlastně vyplývá, co jak to tam dneska řeknu, když se mi tohleto všechno hodí hlavou. A napadla mi jedna věc. Říkala jsem si, že aby... Teď je vlastně otázka, proč tady sedíte, co to vlastně chcete, a to je až nakonec. A... Sakra. Petr mi kozeš mám dvě minuty. Ale to tam přesně dopadne. Došlo mi, že vlastně to, co nám schází, nějaký naplnění, mě přišlo, že to je jako naplňování. A k tomu potřebuji nějaký pevný bod, jako tady stát, o něco se moc prostě opírat. A potřebuji stabilitu, abych mohl vykračovat za ty hranice. Takže to nejzajímavější otázka, to, co celý vlastně, kam jsem chtěla dojít tou svou řečí, je, v čem najdeme stabilitu, můžeme ji najít. Když všichni ty lidi, co tam jakoby hledají těma různýma cestama, mají všichni dost peněz, auta, domy, manželky, děti, všechno, na co si vzpomenete, že tak standardně je ta jistota, jako takový to zabezpečení. A stejně to není ono. Mě napadlo, že ta stabilita je v jediné věci. Mě to překvapilo vlastně. Mě to leklo tam, že ta stabilita můžeme získat tím, že opravdu dokáže být tolik otevřený a sdílet s ostatníma lidma. Že tohle nám umožní jako opřít se o nějaký pevný bod, aby jsme pak mohli dělat vylomeniny a zkoušet nové a nové věci. Když jsem to včera doma vyzkoušela na svým manželovi, jsem zkusila s ním sdílet ještě něco, na co jsem vlastně nikdy neměla odvahu. A to bylo úplně bezvadný, hned jsem se cítila mnohem líp. Takže já jsem včera ještě provedla test, jestli je aspoň kousek je na tom pravdě. Mám pocit, že ano, když to chce nějakou odvahu, ale jestli je to, co hledáte ještě dál, než tam, kam vidíte dneska, tak si myslím, že tady někde je kousek. Asi by se k tomu mělo dodat, že to sdílení ještě na jiný úrovni i s tou celou zemí, co tady je po nás, ale to už je jako hodně mimo. Takže moje téma bylo, co pro sebe lidi hledají, tak mě to nedá. Bych vám nepoložila tu otázku, co hledáte, že jste i třeba tady. A mám tam ještě jedno téma, který se mi děsně posledního nejméně honí hlavou. A nalazuje na to přímo. No. A to je otázka, teďka to, o čem jsem mluvila, je to úplně mimo vaše realitu. No a to je všechno. K tomu, co se mi honí.